Tak já jsem řezník, tyhle. Ripu už asi 2 roky od svých 11 let. Ve 13 ve skutečnosti, no. Já jsem poruchu růstových hormonů, takže jsem jako trošku... Jo, to někdo pod tou maskou nevidí, že mu 13, že jo, proto jí má. No. A takový dětský ksech, takže jako já to skrývám pod tou maskou, no. Já mě třeba u toho hororkoru právě se líbí, že jako tam člověk se může říct úplně cokoliv chce, prostě tam... Můžeš to říct, že tam mrdáš starou bábu a prostě někdo tak jako... Kdyby to řekl India Witch, kdyby to třeba řekl India Witch, tak prostě každý jako vyfakuje, ale od nás to jako očekává takovýto věci. Že my prostě můžeme jakoby se tam říct úplně cokoliv chcem, kromě třeba toho hajlování nebo takhle. To se jako samozřejmě, to se jako nesmí, ale... A když třeba přijdeš v neděli jako k babičce na bílou kávu s bábovkou, tak třeba jí pustíš ligu? Svoje CDčko, nebo? Já bych jí to třeba klidně pustil, ale dobrá. Jo? A co by na to řekla? Myslíš, nebo ví to o tobě třeba? Ty máš vlastně i tady masku. Neukážeš jako, se nám? Jako ví to o mě, no, jako, jsem divnej. A co na to třeba říkají, jako nedává, takhle jako v okolí tvoje nebo rodiče? Jako nedávala mi za vysvědčení třeba peníze. Krásný obrázek, když taky si můžeme tady na toto, no. A jako vole, abyste věděli, že jsme nějaký svině, tak to dítě už je odoperovaný, takže jako už je zdravý snad. Fakt. Jako zase to není tak svinský. To je hezký od vás, že nejste takhle svinský. A proč se ta deska třeba jmenuje vůbec Bůh se utnul? Věříte třeba v Boha nebo? Kdybych věřil v Boha, tak se tohle dítě nenarodí, že jo? Jo? Že Bůh by tohleto nemohl dovolit, přece takový to svinstvo. A kdo za to může teda? Když to Bůh, kdyby byl Bůh a nedovolil by to, tak kdo za to může? Věřil nějaký mutantský pavouc. Fakt. A kdy se třeba dostal ten hororcore do Evropy, nebo kdy si to ty začal jako sledovat? Už v těchto 90. letech, jako kdy začínal ten Isham někde v Detroitu? To mi bylo asi 7, ty víc, ale... Tak to bys měl poměrně teda zvláštní vkus. Nevím, co by ti řekli teda ve školce, kdyby si tam... No ale ostatně tuhle svoji panenku, tu si měl už tenkrát třeba v těch 7. Jako. Jsem měl, to už jako já jsem se na ní učil právě nějaké jako sexuální zážitky, jsem prožil tady s tou panou právě. Jako. Fakt, jo. A první zážitky jsou tady, vidíš, že už to nemá ruku, ty ani. Jako... Ono to nemá víc věcí, ono to nemá ani jedno oko, tak to ani nebudu jako zkoumat, jak se to přihodilo. A co ti třeba říkali tenkrát, jako byl jsi už takhle odmala, takhle jakoby na tyhle věci ujetej, zatíženej? To normálně běžně na těch koncertech. Já třeba, když jsme se měli, tak moje slečna si myslela, že řezník tady nebude, že prý jednou vyrazila na nějakou akci, kde byl řezník ohlášen jako vystupující a nebyl tam. Takže ty seš takový jako démon a nikdo vlastně, jak nosíš tu masku, nikdo neví, kdo seš, nikdo neví, jestli jako dorazíš na tu akci nebo nedorazíš. To jsou jako keci, my vždycky, když jsme někde hráli, jsme tam hráli prostě. Jo? No. A jaký jsou třeba ty reakce na ty tvoje koncerty, nebo co tam jako... Že tě přerušu minule v těch Modřanech, jsme hráli v nějakém klubu, jak se jmenovalo... Modřanej do píči. No, nevím, Komořany, a tam to nevyšlo, protože Lukáš jí před náma odvařil aparaturu. Aha. Tu se stalo asi po třetí, takže my se to vymysleli, takže dáme za nás, no, za nás vždycky půjdu asi, se to potom skurví a my si to odehrajeme. Ale jinak jako jednou se to stalo, si myslím. A právě dobrý, že třeba v tom hororcoreu právě ty lidi jakoby nepřijdou na klasický prostě rapový koncert, jako stojí a poslouchají prostě, jak tam nějaký píčus rapuje. Vědějí, na prostě, jako fakt to žerou prostě, že jako zakalej, zařvou si od toho prostě, odreagují se tam, prostě pořádně zakalej a o tom to je. Okay.